Rexy, Andrej, stůj. Tak běž. Tyba, a teď si tady rozbiju hubu. Se vším. No, to se někdo má. Uá! Mazejte. Někam nezahučte, psi. Teda, ale ti řeknu, že ty kóra dostali pěkně zabrat. No. Aha, tady to budu muset asi nějak štítně. Pojď sem, pojď, Andrew. Andrew, pojď. Zpátky. Pojď sem. Stůj, zůstaň tam. Meďo, stůj. Ty zipášák. Myslíš, že tam nespadne? Ne, já si myslím, že to tady on asi s jeho konstrukcí nesejde jednoduše. Tak počkej, tak já tam zůstaň, já tam slezu a chytnu si ho. Že on je fakt těžký, když takhle jako se řítí, aby ti něco neprovedl. Vidí kameru? No radši. Natáčí tak. Tak počkej, já jsem se měla stoupnout do nějakého stabilnějšího místa, ale no, to je dobrý. Tak. Meďo, pomalu, jo? No, pojď, já tě držím, pojď. Pojď, já tě držím, pojď nebo. Tak. Jdeme vět. Pašák. Děkujem. Tyjo, to jsme toho včera ulezli nahoru hrozně moc, co? Ulezli? No, tak vylezli. Tam no. Ne. Já myslím, že tímhle průchodem. Jo. No. Nebo zlaté. A jo. A dneska se orientuješ ty. Cože se? Dneska se budeš orientovat ty. Já? Ježíši Kriste, ne. Nemůžeš mě nechat takovýhle ten, teď jsi slyšela tu, ježíš, tu kamarádku. Já mám orientační nesmysl. Věděl ví kudy, viď? Tak běž, hopi. Hopi nahoru. No, hopi. Hopiky. Hopinky. Tak, hopinky. Mejde je šikovný. A držím ho. Tak. Zavolej se ho zpátky. Tady má gor. On to prostě skočí, no. Ty já na poslední chvíli jsem tomu stromu. Cože? Že jsem tady na poslední chvíli vyhnul tomu stromu, ale skočil toho stromu. To on umí. Ten magor, ty. To je fakt... Není pes, to je lítající český. Neděl, čekej. Jsi nějak rozeběh. Bomba. Všude šutry. Všude samý šutry.
Nechceš to? Mám slízt dolů a vzít ti baťoch? Myslím, že si tam takhle... Podáš jenom, protože tady se s tím trošku to... Já si myslím, že si tam takhle šprcneš. Se. Zůstaneš tam vyset. Budu ti jen tak jako mávat ve skále.